Čau čau lidi a já vás vítám u dalšího videa a tentokrát je takový další programek na vyrenderování videa do HD a zestříhání a trošku upravení. Když třeba nemáte Sony Vegas a potřebujete něco vyrenderovat, něco jako prostě nějaký své video, tak je na to Windows Live Movie Maker. Teda občas to používám, občas používám teda Sony Vegas, takže vezmete si svůj náhraný tento jako svůj soubor. Vlastně nemusíte to instalovat, máte to vlastně v počítači. Jenom napíšete vlastně Windows Live Movie Maker. Pak teda otevřeme si ten programek. Ano, počkáme. Takže objeví se nám toto. Vlastně klikněte sem. Objeví se vám tady toto. A tady máte ten svůj soubor. Na ten dáte otevřít. A vlastně, no, dobře. Můžete si to vlastně, můžete si to vlastně dát do HDčka, do full, do plného rozlišení, pak do 720 a do 480. Můžete si tam přidat hudbu, tady si to vlastně posunujete, jako tady to vlastně, čaute, toto je menší zkouška, vlastně to svoje a můžete vlastně, hlavně to vyrenderovat v tom HDčku, abyste to měli aspoň, pak tady máte různé, čaute, to, vidíte, čaute, to takový blbosti, tady to můžete, čaute, toto je vlastně dělat, ještě můžete to teda sestříhat, můžete zeslabit, vlastně můžete to použít ke všemu, ale já občas používám ten Sony Vegas, občas toto, jak se mi to chce, renderuje to docela rychle, jako jak máte vlastně počítač. A vlastně já si to je 15 vteřinový, to klidně můžu vlastně do HDčka, takže dáme toto, klikneme na to, počkejte, já to nechci hned renderovat, můžeme si tam něco dát, to je vlastně rozkliknete to, tady byste měli mít, ne, tak ne, ale měli byste tady mít, ale nevím, proč mi to nejde, nevím. Vlastně můžete i přidat titulek, název, vlastně první ten, jakože čus lidí, nemáte vlastně třeba mikrofon, jo, vlastně můžete si tam přidat jakoukoliv hudbu, vlastně, že takhle přidat hudbu, zkusím to, a není třeba tady to, jo, dáte si to semka, to se prodlouží, pustí se to, jo, a vy to třeba zkrátíte, třeba jenom semka, ale koně. Musíte si s tím nějak pohrát, já to teďka nebudu zase tak prosto. Vlastně. A teďka nebudu, vlastně můžete si prostě všechno přidat, můžete si to přidat až nakonec, prostě úplně, tu písničku. Třeba ne až sem, jo. Jako, čaute. No, tady by to nešlo. Takže můžete tam dát cokoliv. Vlastně je to dobré, automatický film, to nevím. Takže určitě je dobrý, tak já to zkusím vyrenderovat. Ano. A takže, a nevím. No. Třeba tak. Vlastně teď se vám to vyrenderuje. To bude za chvilku možná. Takže až se mi to vyrenderuje, tak budu zpátky. Takže čaute, jsem zpátky, bylo to asi tak za 3 minutky hotový. Takže ještě pár procent. Ještě natočím teda jedno video, ještě s jiným programkem. To se taky dá vyrenderovat stejně. A už to máme teda vyrenderovaný. Teď by se to mělo hodit na plochu. Ano. Vlastně dáte přehrát, že? A máte to všechno normálně. No bla bla. Je dobrý. Tak.
Je to dobrý program, jako, dá se to využít, takže nechceme, dá to prostě ne, to se vám prostě uloží. Já si to, no nic, takže určitě mi dejte like, odběr a v dalším díle si tady tento program si ukážeme, takže já se s váma loučím, určitě mi dejte like, odběr a čaute.